ještě, aby nebyla v 28. Že? Jo, no ne, počkej. A to už je dobrý, ta už... Trošku, to je tenkej let, aby nebyla v 28. Prostě ženy můžou dneska prostě, kdy chtějí, co chtějí. Já neříkám, že nemůžou, jo, no, ale v 28. kdyby 30, nebyla. Třeba v 35. Dobře, můžeme vyjmenovat, do kolika let ženy do můžou. Kolika, no. Můžou do smrti, ale od určitýho věku už to pak není zájem takové. Protože zase muži můžou, co chtějí, že jo? A dokud si muži můžou svobodně vybrat, no tak tam nebudou lovit v určitých kategoriích, prostě to tak je, no. Ale na druhou stranu 28 to už je dobrý, to už vlastně může být i ošetřovatelka trošku tvoje. No jasně. To si předcházej. Jo, já si předcházím, já je na to připravuju už od jejich raného dětství, vždycky jsem říkal, jedinou věc si pamatujte nejvýrazněji. Ten, kdo křeslo s tatínkem bude dávat ven, musí buď někomu říct, že až začne pršet, že ho má vzít dovnitř, nebo to udělat sám. Když mě budete vyndávat na sluníčko, musíte mě pak i jako vtáhnout. A kde jsi jako dospěl k tomu, že budeš v tak dobrý formě? Že mě budou moc že mě budou a moc sluníce jako jsem, jak vidíš, jsem bezbřehý optimista. To je taková optimistická verze stáří. No, no, no. Děvčata, hoďte mě na sluníčko. No. Nezapomeňte mě vrátit potom. No, hezký. No, to hezký. Je jako velmi optimistická verze. Tak počkej, nejstarší 28, tý další. No, je to zároveň zkouška, jestli ty děti vůbec 24. Pak je teda přestávka. Nemusím přiřazovat jména, charakteristiky, nějaký výrazný. Ne, stačí jenom ani bych ti to neradil. Ne, dobře. A taky jsou to holky jako ze dvou rodin, tam není dobrý o nich mluvit. Protože... Oni se znají, oni o sobě i vědí dokonce. A když se znají, je jasný, že o sobě vědí, ale... no to bývá, když je jeden otec, tak ty děti se to dozvědí. Jo, jo. Ale to je dobře, to je správný. Jako aby o sobě věděli a měli by mít pocit určitý rodinný sounáležitosti. No, jo. To... Když samozřejmě 28 letá, no, ona by mohla být maminkou vlastně tý nejmladší, že jo? No jo, teoreticky. No, ono je to 9 let, to je skoro 10, no, tam to je, mate, že jo? No, mate, strašně to mate. Tam to mate, a to bychom se mohli dostat ještě, že bychom to chtěli přesně na měsíce a tím bych ti nenatrápil. No tak to je vlastně něčím ideální, protože ty nejstarší děti i v normální rodině jednolitý pomáhají s výchovou těch nejmladších, no tak v tomhle to máš dobrý, že ty starší dcery můžou ti pomoct, jo, když bys potřeboval, ne? Je to fajn. Jo? Jo. Máte přátelské vztahy? No jo, je to bezvadný. A s ženou taky? Jestli mám s ženou svůj no, se všema přátelský mám, vztah. Se všema ženama. Jo, jo, jo. A to je potřeba. No jasně. Psychologové a já to doporučujeme. Už jenom proto je to potřeba. No, no ne, a ještě mě řekni teda, když říkáš, že jsi založený s tou řekou, jak se to projevuje, jako, nebo ta ekologie s řekou, jak se to projevuje na Zbraslavi? No, chodím se tam koupat do té řeky. No tak to je ekologie. Perfect. Nebo počkej, jo, takhle, jak se, no, tak to je ten vztah k té řece. No jakože tam přijdeš a chvíli do ní hledíš, nebo co? No a pak do ní i vlezu, nechám se unášet proudem, dáš se někde Až kam? No, někdy se zastavím, o most zbraslavský. Jako chvíli se nechá unášet do Prahy. No, jako. A pak je tam je občerstvení u Kelta, pak kousek, tak tam mě to většinou vyplivne nějakou zvláštní. Tam končí ekologie. Jako jo, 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 jo. Ne, já začíná myslel, spotřební konzumní normálně. Ne, já myslel, jestli seš takovej, co s holkama si udělá stan u řeky a táboří nebo tak. To vůbec není vyloučený. No vyloučený mám... ne, já myslím, že to děláš, vyloučený to není, to může dělat každý, jestli jsi to někdy dělal. Jo, dělám a děláme, teď se zrovna chystáme s kamarádem naše děti stejně starý, ty starší, takže Maruška 5 let a pojedeme normálně, mám nafukovací loď. Takovej. Člun. Kajak. Kajak. Tam děti nevím, no. Jo, jo, jo. Oni tam zahučej do toho dolů. No zahučej někdy no. Právě až ne, do vody, jako do toho kajaku. No já vím, ale když se to pak otočí, tak jako lepší je člun, takový ten kulatý, on je stabilnější. Proč děti, ta malá, kolik je, roka 3/4? Ne, ta nepojede, 5 a 5 letá pojede, říkal, ve vestě že... pojede, ve vestě. Nafukovací teda. No já vím, ale je to jako... Jo, to já jsem jako na ty děti opatrnej. No že jsi opatrnej, jde o to, kdy jsi jel naposled na kajaku.
No, předloni, loni? Jo. Jo. Dobrý. Protože já jsem se lekl, že to bude poprvé. Ne. A že to bude, že to se to bude testovat na dětech rovnou. Netestovat, ale člověk neví, co ho čeká, no. Tak v té naivitě vezme ty děti, no a může to být ohromný vzrušo. No jo, tak zvlášť u nás, kdy se dokonce musel do zákona dostat toho, že by se nemělo jako při vodáckém sportu pít. Ne, že no to jo. Se čím já souhlasím. No. Tak jak říkám, no tak někde je možný, aby byla nějaká jako tolerance, páč lidi si řeknou, tolerance je fajn, tak buďme rozumní, že jo. Ale u nás tohle nefunguje. Ale bože. Nikde si neřeknou, buďme rozumní. Řeknou, Němci jsou spořádaní. Ale Němci si to neřeknou, Němci jsou takový pořád. Hele, podél Rýna jsou takový ty vinný stezky. A jel jsi tam někdy po tom Rýně? Já bych se tam nenapil ani toho Rýna. Ani toho vína, ani toho rýna. To je tak smutná krajina. To rýnské víno je tam dobrý, to rozsvítí to víno. To víno jo, ale nemáš chuť pít, protože žádný Němec nepije, proč bys tam pil. Když to tady v Česku všichni na tebe halali, halala, hele, no, ahoj, skolho, nebo tyhle ty pozdravy. Jo, no, a všichni se těší na to, jak se napijou, až tam jdou. Ale já jsem pro, tady když chceš pít, tak pij na břehu, až z toho budeš venku, tak zase na lodi, ne? No, jasně. A taky blbě se vysvětluje, když právě vemeš sebou nějaký ty děti, tak prostě když už v 9 ráno, už v tom kempu, když ty děti sotva dostanou snídani, tak jim vysvětlovat, co tamhle ten strejda tam jako dělá zrovna teď v tuhle chvíli, je někdy náročný. Prostě. Já ti něco řeknu, když už jsme u těch Němců, tak já jsem takhle bydlel jednou v kempu ve stanu a Němec naproti měl velmi silnou západoněmeckou motorku, no, ještě v komunismu, nastartovali a ten vejfuk mu ved ke mně dostal. A ty jsi tam byl tou dobou? Já spal. Jo. Já spal ve stanu, jsem se začal dusit a cítil jsem výfukový plyny. Jsem odevřel a ještě jsem uviděl Němce, tak jsem mu řekl, už jste to jednou dělali tohleto. A mohl hned odjel. No, takže jako pití na Rýnu, to si vůbec nepředstavuju. Ale myslím si, že ta Zbraslav stejně brzy bude město, tam neutečeš. Jo, že se to tam postupně to jako si rozšíří. No, jsou tam kolem určitý náznaky, občas autobus třeba projede. Ne, ale že tam stavět bude. Staví se tam, se, ale už zas tak moc není kde a ta příroda, co tam je, tak to už snad to dál nepustí, tam je divočina. Tam se ani nedá stavit. To se splanýruje. No, nevím. Nebo to si pomůžou, naopak budou mít exkluzivní bydlení ve skalách, to bude hned takovej ten built-in. Romantické bydlení ve skalách, orlí hnízda. Jo, v tom kamenolomu je místa dost. Většina bytů vyprodána, poslední dva. Jasně. No. Oni postaví dneska kdekoliv, cokoliv, to umějí. Ty tak technologie. To jsem si sem přišel pro dost chmurný proroctví, teda nemáš tam něco? No a tak vidíš, vy jste k tomu taky dospěli, protože tvůj syn je taky kaskadér a taky produkuje a ty taky s ním produkuješ. Vy celá rodina vlastně jste taková produkční firma. On režii hlavně teďka, ano, jo, a jako producent, no a já jsem taky producent. Jseš taky, no. Tak vy jste sice menší takovej, já jsem ten výkonej, ale on je ten hlavní. Ten hlavní. No, ale je to nespravedlivý, protože on je větší než já. Je to, víš, takový. Musíš poslouchat. Jako, no. Ono to pak vypadá jako, že když pak jdeme někam spolu na jednání, jo. Nějaký ty filmový producentský záležitosti, tak manželka nám jednou říkala, to je blbost, vy spolu vůbec nechoďte, to vypadá jako mafiozo tady se svým bodyguardem. Jo, takže, ono to má takové divné. Ale, no, ale myslím, můžu to říct, vy to potom vystřihnete. Jo. Když jsme točili film Kajínek, tak takhle první jako jednání s Kajínkem ve vězení, když jako už jsme se s právničkou dohodli a tak dále, takže jsme tam měli jet já se synem. Ano. Na Češ, manželka, půjádu, to je nesmysl, vy tam nemůžete jet tohle, to vás tam ani nepustí, když uvidějí, to ať jede dcera. No, ta chudák byla nešťastná, nakonec se mnou tam musela jet s tím, že slíbím, že tam budeme asi 5 minut jenom. Nakonec to dopadlo dobře. Ale protože paní má na to dobrý instinkt tvoje. No, tak nevím. Ona taky s váma dělá tu produkci, ne? Nebo v té produkci. Dcera je produkční a jo, manželka ne. Ježišmarja, ještě tohle. Ta si užila. Se nebojíš tohle udělat takhle tady?
Ne, poněž tady nikdo není z rodiny. No tady není, no ale třeba to zeď. Já nebudu nikde vyprávět. No ty ne, ale sousedka přijde, viděla jsem včera Petra, viděla jste, co na vás tam. Ne, ty nejdou po těchhle z těch. To, to tady Sašu jako no, viděli, tak to bude stačit. No, ale na druhou stranu, on teďko dělá toho Žižku, ale já jsem někde čet, že on tě vždycky obsadil, nebo že tě obsadil. No to je, to nepřipomínej, prosím. No jen to řekni, jak to je, ale je. Z toho je vidět, že on je fakt dobrý. No to teda výborný. Že mu jde o ten výsledek. Ne, hele, já ti to řeknu upřímně, ten film Jan Žižka, to nebude úspěch. A víš proč? To, že tam nehraješ. No jo, ale jak? On samozřejmě, ne samozřejmě, ale on chtěl, abych tam se mu ukázal v tom, podívej, jo, až tady nebudu potom, tak jako tohle to je můj tatínek. A nabízel mě různý role, jo, a já už jsem cítil, že to prostě tě je takový nějaký role divný, takže... A počkej, ale Žižku si nechtěl snad, ne? No právě chtěl. Ty jsi chtěl dělat Žižku? No, no. To by musel dělat crazy komedii nějakou. No, no. Já nevím, ale není soudnej, že jo, to přeci... No dobře. Se podívej, člověče. No, dobře, ne, no, ale tak Žižka, udělej takhle. On byl teda hezčí než já. No ne, nebudu. Ty bys si záviděl. No, no, no. Hele, a jenom abych to dopověděl. A on teda to by, vymyslel, protože ví, že jsem jako rád chytal ryby, takže budu jako rybář pod Karlovým mostem. Aha, že taková si to představit. Figurka. No, a jo. Nahoře pojede ten kočár s tím Žižkou a tohle z toho pomoci. A bude vidět záběru. A bude, jo, drony tam byly a tak dále, takže jsem si řekl, no tak jako rybáře to šoupnu. Prvně, když vlez do střižny, tak mě volá a povídá, čověče, ono to nejde. Musel jsem tě vystřihnout. No tak jak ten film může být? A vystřihnul tě? No samozřejmě, je to sprostý, je to syn. Tady tak počkej, tak to od něj odkoupíme. Vážně? Uděláme dokumentární film Rybář. O tom, jak tě syn vystřih. Ne, to není špatný nápad. A já s tebou udělám takovou 14. Jo, komnatu, kde budeš říkat, že vlastně celý život si chtěl hrát rybáře u syna. Ne, že jsem hrozně chtěl hrát. No, tomu dáme hudbu, lidi budou brečet, a bude to. Hele, a to tě vystřih poprvé? No předtím mě vystřih taky už v Kajínkovi, kde mě chtěl i s manželkou. A vymyslel si scénu, že tam prostě pojedeme jako dramatická role. Já nevím, proč mě tam furt se spát. A co jsi tam dělal? Ale no nic, taky nás vystřih oba dva. No, ale původně, co jsi tam dělal? Ale pejsek se tam dostal. Pejsek se dostal. Má radši psa než tebe teda jako. Nebo zdá se mu nadanější na to hraní. Jo. Jo, no, jako talentovanější. No tak on ten pes asi nějak reaguje, než to ty sám. Ne, právě jako tohle. A co jste tam dělali s manželkou v Kajínku? No ne, tak tam jsme, no to si neviděl, protože no neviděl, ale tak to řekni, no. No jo, takhle, jeli jsme v autě a já jako dramatickou scénu, víš, abych se vyhnul něčemu. No. A manželka vedle jako, že se lekne. Jo, čili dobrá role, no. Ale no takovejhle, no. To bych zrovna rád viděl, no. Ono si to tam nehodilo. A proč ne? Ty jsi blbě tvářil? Ne, hele, ale já ti něco řeknu. Proto to taky jsem si napsal tenkrát ten film Cesta peklem, který jsem teda i potom produkoval a, no, a donutil mě, že jsem hrál hlavní roli, jo. Takže to jsem si... Už to z tebe leze pomalu, no? No. Napsal? A teďka jsem si... S dcerou napsal film Nemesis. To vím, to má být o té mafie český. Jo. Ty gengy. A to potom tě pozvu na premiéru. To přijdu rád. To chvilku bude trvat, některý jo. Asi z těch gengů ale, znám. No, ale to je z komunismu, ne? Ale no. Jsou gengy v komunismu, když si myslelo, že tady žádný nejsou. No, tady ale, bylo, viď? Tady byli oficiálně jenom vyšehradští jezdci, kteří byli odsouzení a šli do kriminálu, ale to nebyl gang, to byli v podstatě takový pražský floutkové, jo, jen pozor, tak se někde znám, poprat znám a tak dále. Výrok vyšehradských jezdců, znáš, jo? No, jak já vím, prodával. Jeden říká tý matce u soudu, neboj, mami, až mě pustěj, zahrnu tě zlatem. A soudce říká, můžu se zeptat, pane obviněný, kde to zlato sežene? Tam říká, vymlátím ti o zuby. No, tak nějak to v tom duchu, ne, to je dobrý.
No, ale tak Vyšehradský jezdci, on je to napůl legenda, že jo? Jo, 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 no, ale... ty jsi to psal o těch autentických. To jsem psal to, co jsem si já s bráchou ve skutečnosti zažil. No, je to vlastně krevní msta opravdického gengu, který u nás byl. Byli. No. No. Takže to jako... A počkej, vy jste v komunitě... Zatím to byla sranda, ale tohle sranda není. Není, ale to vznik, to je tvoje poznatek z doby, kdy jste v komunismu dělali ty vyhazovače nebo ty hlídače? Já nebo... jsem žádnýho vyhazovače. No tak se ptám. Ty jsi mě splet, já jsem studoval vysokou školu, já no. jsem strojní inženýr a no. pak jsem dělal ještě kandidáta věd. A kde jsi přišel roky? K těm gangům teda? No, protože jsem byl reprezentant judu. No, já myslím, že jsi se prali v kavárnách nebo tak někde, víš? Já ti dám v kavárnách. Tam byl ten, no, to, bys, víš, kdo byl? Ne, já si to pletu, no, ten byl Falfi, jak se jmenoval? No, Drozda. Drozda, no. No, no, no. Ne, to byly taky prima kluci, ale... ty jsi nebyl nikdy takhle? Ale to víš, co bych tam dělal, člověče? Teď já jsem studoval a byl jsem reprezentant. Byl takže... takový šprtík jako trošku. No tak... Ne, já oni... A ty jsi nikdy já jsem byl hrozně chytrej, víš, jako... Prosím no, tě. No, jo, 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 jo. Ale jo, jo. Dobře, a jak jsi přišel k těm gangům? Jako ten zápasník, teda... Hele, brácha taky, když končil maturitu, tak na maturitním plesu došlo k tomu, že ten gang nás napad takovým způsobem, že prostě... No, ale proč dohru, vás napad? No, protože... Ježíš Maria, tohle mě totiž taky napadlo. To je krátký tenhle ten tady. To jedno, mě to zajímá. Ne, protože že brácha, který tam studoval, tak jeho kamaráda, jeden z toho gengu mu chtěl přebrat děvče. No, to a znám. Brácha se ho zastal a řekl mu, ať s ním nikam nejde, protože oni ho tam chtěli stlouct. No. A tak tenhle ten šéf toho gengu prostě potom bráchovi vypálil pěstí. Brácha no. s ním praštil vozem, poněvadž byl taky... Tam je ta chyba, já takhle dostal. Je reprezentant, taky? Ano. A, lehnul jsem a byl klid. A pak přišli... Ne, to je nejlepší, to ti... Tak já nemohl nic jiného dělat, já jsem taky... měl chvilku jako přestávku. No. Ne, to jsem nechtěl říct. To ale já měl, jo, jo, to bylo jo. takhle, on přišel něco o holce a řekl, pojď se, jak vypadáš mě, a říkám, jo. to mě bude říkat, ty blbe, a už jsem ležel. Ale čili já jsem nemohl vyvolat tohle, co vy, protože vy jste měli nevýhodu, že jste měli tu sílu a tu zdatnost. No a oni chtěli si to dokázat, no prostě. A dostali jste se tak do toho. No, no a ten šéf gengu byl skutečně popravený potom, protože díky tomu našemu konfliktu se otevřely různý kauzy, které tady byly a dokázali mu dvě vraždy. Jo, tak, to, ale já tomu tady vyprávím to a ne, potom on na ten film nepůjde. Víte to, hele, prostě... Proč by na to nikdo nešel, prostě... to je zajímavý. Jo, mají o to. Ne, ale já dostal na tancovačce jednou tak, že to bylo podobné, akorát já neměl co s tím gangem bych jako vyřizoval. Jo, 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 jo. Oni v klidu odešli, já hele, ležel, oni holku je... odvedli a byl pokoj. Ta holka je do dneška šťastná. Hele, to já... To já, když jsem to judo začal dělat a než ještě jsem se dostal do té reprezentace a tak dále, tak na chatě na Orlíku, kam jsem přijel, tak ta ve vesnici o judista tady jako o prázdninách, no. tak byla tancovačka a že teda jako mě jdou po děvčeti, který bych tam jako, který se mně líbilo a to, tak jsem jako chtěl ukázat, že no. to, tak jsem přišel a ten, co po ní šel, tak mě napálil ránu. Hned, jak jsi přišel? Hned, jak jsem přišel a já hned, jako ten džuista jsem radši padnul a dělal jsem, že jsem dělal krauze. Jsi dělal krauze. A vodí mě to potom. Potom, když už jsem jako... To jsme měli obrácený. Ježin, tak tam mě to připomněli, jaký jsem býval, jo. Já to měl obrácený. Já když jsem přišel, jak jsem dělal jákla. Jo, jo. A když jsem ji koupil, tak už jsem byl doma. Ty jsi to dělal obrácený. No, no. Máte to taky ten pocit, že to je hrozný zápřek psychický? No, ale navíc já, když jsem byla maminka, jako malinkýho miminka, tak ono se říká, že dost těch buněk bodů mírá, tak já mám výhodu v tom, že dost často jako zapomínám ty věci. Takže já odjíždím z práce. Jak bodu mírají buňky, jste říkali? No, bodu mírají, no, protože taky, jako, taky jste měl někdy, teď máte vnoučata třeba. No, já mám 4 chlapečky. Takže víte, jak s nimi mluvíte, co je učíte máma, táta. Jako vnoučky, hají, že učím máma, táta? No. Ne, tak děda třeba, nebo babička,
baby. No to je učej oni, že jsem no děda. Takže nejen to, že se slovní zásoba trošku zúží, když se pak vrátíte jako do té práce, ale i ten mozek trošku funguje jinak a spoustu věcí se... Ne, to se zhoršuje, No. jasně. Ale jako bez dětí, úplně samostatně. Je to věkem teda. No tak já už jsem asi ve věku, kdy... Základním výrazům, pak už jako... Chcete říct, odevři tu díru a myslíte v okno. Odevři tam to takhle. Tak to mám přesně tak. A do toho já si nikdy nepamatoval jména, takže to jsem nemohl vypustit. To je já rozdíl, si no. nepamatoval jména nikdy. A někdo má dobrou paměť na jména, to já neměl. A pak nemám dobrou paměť na obliče, to taky ne. Čili já měl vždycky takovou chřadnoucí jako... Tu a ta se ještě jako tak chrunda, ale já to vypouštím, já třeba jména už se netýrám. Já jsem rád, že si pamatuju svoje jméno a já nedělám to, jak dělají lidi, jak on se jmenoval. Já říkám rovnou, na jména si nehrajeme. Chápu. Tam ten chláp, jak jsem říkal, že měl ten klobouk a takový. Ale to se zhoršuje, ale je pravda, že ale tak vy v tom rádiu si to připravíte, no tak tam tohle nehrozí, že vám ne. to vypadne během toho, ne? Ne. Ne, no a když... To nehrozí, tak no, já mám to napsané v počítači. Máte to v počítači a teď, když jste tam pondělí, úterý, středa, tak jste tam takhle od rána na ranní zpravodajství. Ano, přicházím do toho teda... tak ve 16 a odcházím v 10.15. Ne, oni lidi nevidí, jak to vypadá, vy si tam sama musíte řídit ty reklamy a tohle všechno, ne? To zas ne, to ne. dělá moderátor. To dělá moderátor? To dělá, mám tam dva šikovní takový lidi. Jo, ono někdy je to, a to si dělají, to si odbavují moderátoři, já si jenom... Staráte o zprávy. Stříhám si ty zvuky, které mi přijdou a tak, které jsou slyšet v těch zprávách. Potom. Který jsou v těch zprávách. Mm-hmm. No a to je do kolika hodin tam jste? 10.15 končím. 10.15 a jedete do Poděbrad? No, většinou jo. A někdy teda... Takže vy můžete spát celý odpoledne? No to bych nemohla být to malý dítě. No dobře, tak si bude hrát v koutě, ve 4 letech. Tady máš hračku a jako počkej. Ve 4 letech, aby si hrála v ohrádce, to by asi čuměla, ale dobře. No tady se bude, můžu to zkusit. To, takhle dělaj. Ještě moment. Ne, ale oni musím, tak ručkujou. Ne, musím přiznat, že mám velkou výhodu toho, že moje 4letá dcera chodí ještě po obědě spát. Chodí. Takže já, no a to, já už taky. To mě zachraňuje, my jsme taková jako spavá rodina. To je dobře. A bojím se přesně jako dne, kdy ten odpolední spánek, což přijde, což je normální, kdy ty děti, nebo kdy mi ta Johanka přestane spát po obědě, co já budu dělat? Protože nebojte, já to potřebuju. Tam je krátká prodleva, přestane spát po obědě a brzy na to už někoho pozná a bude chodit spát jinam. Takže žádný nervy jo. tam nebudou. A budete říkat, kde pak asi dneska Johanka pinká. No a budete mít úplně po starostech. Ale tohleto, že děláte ty zprávy, tak někdo na vás dohlíží, nebo to je vaše? Ne, já vaše... jsem tam sama většinou. A občas tam mám i redaktora, který mi chodí na 8 hodinu a pomáhá mi. Jemu zadám nějaký úkol. Na to jsem taky nebyla zvyklá, že bych třeba někoho požádala o pomoc, aby mi vytvořil nějaký zvuk, někam zavolal a zpracuje mi tu nejdůležitější pro mě v tu chvíli, protože já rozhoduju o tom, co by tam mělo být na prvním místě, na druhém, na třetím, na pátém a tak dále. Takže v 8 hodin mi tam přichází právě redaktor. A to je moc těžký, ono si to lidi neumí představit, moc lidí to nezvládne. Ale já jsem si myslela, já jsem právě šla za šéfem asi po 3 týdnech a říkám, tyjo, kdybys mi řekl, co to všechno obnáší, tak bych si to možná rozmyslela, protože člověk fakt poprvé v životě jako pracuje. No. Ale já jsem ráda, že to přišlo. Ale to pak velkou... si ještě nedovedu představit a furt tam jsem krátce, furt končím v 10 hodin, že jednou mě ještě bude čekat další změna, kdy třeba půjdu normálně do práce na 8,5 hodiny, že jo? To taky neznám. Tak z toho mám taky strach. A to je normální běžná pracovní doba. No je, no a tak ono záleží, jaká je ta pracovní doba. No, tak vy jste to asi taky nepoznal, ne? Ještě nikdy. Podívejte. Když tam budete chodit na 8 hodin, tak důležitý je, jestli tam gauč někde. Máme. No a jestli je tam gauč, dá se to vydržet. Jo. Samozřejmě, pokud ty okolo vás nebonznou nebo tak, a ona většinou se dělá formou stříhání. A on to i šéf věděl, my jsme kolikrát, když jsme byli mladí, tak 10 let naspátek, tak občas se stalo, že jsme přicházeli do rádia rovnou z akce, ale byl tam jenom gauč jeden a my jsme byli 3 ráno.
To jsme se střídali vždycky po těch jako reklamních brejcích, jako že na každý to vycházelo jednou za hodinu, že si mohl lehnout na 7,5 minuty. No, na 7,5 minuty, kde je najde člověk rád. Za to by jí dal někdy milion a spali ve stoje se mnou. A říkal se, nechte mě minutu, já budu šťastný, že jo. Ale pozor, to jste mi trošku nahrál, protože jednu dobu, asi tak půl roku, tam nebyl gauč, ale byly tam takový ty kufříky, v té době se hrálo ještě z CDček. Ano, ano. Takže vždycky ty DJové, kteří hráli po diskotékách, tak si tam odložili jako třeba 4, oni byli docela velký. Ano. Takže nakonec, když jsme byli opravdu jako hodně unavený, tak jsme si složili i na ty kufříky. Na ty kufříky, no, na cokoliv. Ono se to dá. Jak říkám, já uměl spát ve stoji. No, chápu. Jako kůň nebo jako dobytek. A jako velmi hluboký, kvalitní spánek. No jasně. No. Jste furt trénovala, že jo? Ale nemyslím si, že to je oplit, jako nebudem se tady dohadovat, ale nemyslím no si, že nebudeme. To je... Já vám můžu někdy ukázat. Ale je to o technice. A nevěřte tomu. Dobře. Podívejte, to je jako, když vidíte, je gazela. No. A některá má takovou fyzickou dispozici, že prostě jí něco nejde tak jako tý druhý. A je to o plicích teda? Nevím o čem, já si myslím, že to víte vy. No já vlezu do vody a když nebudu takhle, tak jsem mrtvej během vteřiny. Já vlastně to... Ale mám v rodině členy, některý nebudu je jmenovat, a takhle, a to ještě mluví a prohlíží, říká, to je hezký břeh tady a to. A já zřu jako kráva a nemůžu se dostat z místa. No, tak to je technikou plaveckou. Ale to není. Měl, je to plícová, ty... dobře. A já to mám i s dětma, který jsem učil plavat, tak kdyby to byla blbá technika. No tak jestli jste je vyučil plavat, no, který neumí plavat. No já, jako... takhle jede jak člun. Já ho učil plavat, než mi odjel. A on neví, jak je to, on dělá rukama, jak se mu to naučil. Ale je pravda, že já jsem třeba do 6 let, což je docela dost pozdě, nebo možná do 7, nevím, neuměla taky plavat. A stalo se to až v momentě, kdy se mý rodiče trošku jako naštvali a říkali si, tak už jí tam musíme hodit. Ale co tomu předcházelo? Když mi bylo 5 let, tak jsme byli v té době v Jugoslávii na dovolený a všude visely ty červené vlajky, jakože zákaz koupání, že jsou obrovský vlny. No a můj tatínek, jak má rád ten adrenalin prostě, a chtěl mi dopřát ty vlny, protože to málo kde člověk vidí, protože všude, ano, kde jsou vlny, tak tam je zakázaný koupání, kor třeba se 4-letým, 5-letým dítětem. Tak nafouknul tu matračku a jeli jsme do těch vln. No a tatínka to dostalo na břeh, vyhodila ta velká vlna, třeba podle mě mohla mít 4-5 metrů, možná přeháním, já nevím, já si to nepamatuju, já to znám z vyprávění. No a já jsem se dostala pod tu vlnu a nebejt jednoho Jugoslávce, pana, který tam u toho stál a furt si klepal takhle na hlavu a říká, co to je za blázny, co to je za blbce. A moje mamka se tam s mladším bráchou opalovala na dece, tak mě jako z té vlny jakoby vytáh, jinak by mě spláchla, asi bych se utopila. A v ten moment podle mě si mý rodiče řekli, je nejvyšší čas jí naučit plavat. Počkejte, Lucie, já jsem chodil furt dře. A nemáte tam třeba protiprout v tom bazénu? Jakože zůstáváte na tom jednom místě? A my nemáme, já nemám bazén. Jakože to bych pochopil, proč že já bych měl na mít bazén? Mně stačí káť? Jako... Kam bych v tom bazénu jezdil? No tak to rozumím, že pak v kádi se nikam nedostanu. Ale to já mám káť, protože se nikam nedostanu. Já když skočím do vody v rybníce, tak když přijete odpoledne a jsem o metr dál. Ale nadřu se na to jako soumar. A já myslel, že vy jako znalkyně plavání, jste furt plavala, že jo? Vy jste byla ohromně rozplavaná, ne? Že jo? Ale taky jsem nebyla šikovná ze začátku, já to pak měla vydřený. Jakože jsem tomu, dala šanci. Že jsme kolegové. Dala jsem tomu šanci a jako trefila jsem zrovna toho nejlepšího trenéra, dle mýho názoru. Fakt. V no, ale vy jste plavala pak nějak dobře, ne? No, pak jo. Jo. Konec. Jak je to možný? Tak hodně se o to postarala rodina. Jo. No. A co jste zlepšila v tom plavání? No nic. Tak jo. Trénovala jsem, ale já jsem fakt dřela. Já jako taky dřel. Ale... No ne, ale já jsem dřela třeba od 10 let 3x denně. No já nedřel, já dřel 3x ročně, ale jako... No tak možná právě to byl rozdíl mezi náma, nebo mezi váma a kýmkoliv ale jiným, že... Byste mě viděla, jako já... Vy se tomu nepověnujete víc prostě, vy tomu nedáte šanci. Ale dál já sledoval ten pohyb všecka, těma nohama střihnul jak žába, ale všechno. A nic. Pak jsem sledoval, že mít ksicht ve vodě, tak jsem to dělal. Pak jsem se vynořil, já byl tam, co jsem začal. Takže já třeba na plovárně nebo tak jsem se snažil, aby holky neviděly, jak plavu. Protože by je to mohlo odrazovat.